toliko premiérový tanec dnešního maturitního plesu. To bylo poslední, co jsem vám pustil tady já z CDčka a mou milou povinností je přivítat už kapelu. Samozřejmě i vás poprosím o potlesk, dnešní skupina Adela, která vás bude teď naživo provázet tímto maturitním plesem, řekněme až do půlnoci, a pak si užijeme ještě nějaké to CDčko a tak dále. Říkám, ty má tam stojí. Když to budeš natočený k té kameře. No a také musím ještě prozradit, že ten následující tanec samozřejmě už patří maturantkám, maturantům a rodičům, takže mládeži, vydejte se vstříc k stolu a vyzvěte své rodiče